Tak čau, tady tady je Michal a Dominik. Čau. A vítáme vás u dalšího dílu tady ze zvodu. Je to teda třetí část toho, kdy tady stavíme naší katedrálu. A vidíte, že tady jsou nějaký změny, takže vám je budu ukázat. A Dominik se zatím může navrhnout, tak budou vypadat boční stěny, že? Jo. Tak jo, čili asi boční stopky. Dneska máme pořád čtvrtek, 23. srpna, teďka je 5 hodin večer nebo na večer. Před chvilkou jsme otočili ten Large Bang, kde jsme stavili tu ložnici. Tak jo, čili stopky běží a tady vidíte, že mám připravenou cedulku, že ta 28. tady byly dodělány cesty a jedná se o cestu tamhle k hobitímu domu, která byla osvícená kompletně a tady o tu cestu, která vede ke katedrále takhle. Prostě odbočka byla udělaná a tady jsem udělal ten výstup takhle. Co na to říkáš? Jo, pěkný. Já jsem ti vlastně pomáhal. A jo, pak v průběhu jsem stavěl tady tu druhou cestu k té katedrále, tak se Dominik připojil, protože to jenom zkoušel, ale já mu vlastně věřím, spíš si mě vytipoval. Co vytipoval? Ale nic, jedeš. A okay. Prostě mě tady s tím pomohl. A mě teda postavil ty lampy. Já jsem mezi tím dělal nosníky. Mhm. Tak jo, takže asi se můžeme jít na to vrhnout, ne? Jo. A tady jsme se no. Trošku rozvrhli, takže tady bude pokladna. A tady bude trůn. Ale to se bude dělat, až budou hotové stěny. Jo. Tak. Já nevím. Jak bysme ty boční, co udělat, je normálně pokrytý celý. A nějaký ale okno bych tam udělal, ne? Jo, nějaký, já nevím co, ale. Přemýšlím. Jak by mohla vypadat bok katedrály. Tak nějaký okna tam udělat, ale nevím jak. Jak od sebe a tak dále. Tuším. Tak. A tady ty věkna většinou na kraji bývají větší. Tam bývají vyzobrazeny takový ty různý větší s těma svatozářema, nebo jak se ta plpost jmenuje nad tou hlavou, takže bych ji udělal možná trošku větší, ne? Co? Ty stěny? Okna. Jo, ty okna. Jo, barevný okna normálně tam udělám. Právě proto, že bych ji udělal trošku větší, ne? Jo. Třeba tak v polovině té stěny bych je udělal. Jo, uděláme. Takže taky si vytyčíš, kde je půlka. Jo. Já jenom si naberu tady nějaký sklo, který bych mohl potřebovat. Na to vyobrazení. Tak. No počkat, tu ta zelená ne, ta je hnusná, ale ne, tak tu ta zelená, tu kterou jsem bral. A udělal bych tam možná těch okem víc, ne? Třeba dvě na každou stranu. No já bych udělal jedno obrovský, takový jako takový znak obrovský. A nechceš udělat spíš dvě menší? Prostě tam to okno potom k tomu nějak trošku hladil, protože jak máme tam malý okna a teďka najednou úplně něco velkýho. Tak jo. Tak první začátek to okno budu dělat tady. Asi teď nevíš, co dělám, ale no vidím, já tě vidím, takže vím. A víc, já se asi nejdřív jedu nahoru těma blokama, jako to máš ty. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Máme dělat stejný ty okna? Asi ne. Já dělám takový znak, víš. A jo. Teda znak spíš. No, znak vlastně.
Počká. Tak počuji nějaký to taky sklo, takže ho. No počká, bych to udělal nejdřív tak. Jak? To bych podepřel. Ty děláš jiný znak, ne? A nedělám, já prostě mám pak nějak... Já se nejdřív vytrčím, jak to bude vlastně velký. Takže ještě musím zbourat tady to. Tady to ani bych zatím zrušil. Takhle a dám den. Já budu potřebovat... Žlutý, máme bílý, kde je tady bílý sklo? A samozřejmě tohleto. Lidi, já teďka pojedu úplně na random, jo? Tak na to již tak nekoukejte. Menší designík. Jo. Říkám, jdu úplně nějak na random, takže... No já na random nejedu. Žluťásek. A pic. Před chvíli jsme vlastně dotočili Large Biomes, to jsme dělali pokoje. No pokoj neboli loženici a design tým loženice a chodbu a vlastně jsme to připravili na budoucí projekt, což je knihovna. Ta bude taky tam, co mě říká. Vždyť jsem tam dával cedulku, ne? To, ty jsi dával naproti, ne? No já nemyslím v té ložnici, já myslím naproti, ale v té chodbě jakože jo. No jasně no. Teď já trošku oslabím hudbu, ať to je krespe. No počkat, tady to nechám a tady to oslabím. To je lepší. Tak, já si myslím, že první okno mám, co ty na to? No, oh, kytička. Jo, pěkný. Jo, kytka. Počkej, proč mám to? Tady je to tak dlouhý. Bych ji možná udělal taky, nevadilo by to. Jo, klidně. Ať je to stejný, že jo. Tak stejný už to nebude, že ji budu mít trošku jinde, ale... Počkat, nech to je. To je možná no, trošku... jedno. To možná udělat trošku vyšší, jasně. O dva bloky. No, jako já si myslím, že tady to možná bude rychlejš, takže... Když jsme dneska tady to udělali... Přištěny. No, v příštím díle bychom udělali tu zadní stěnu, dalším střechu. Zatím natáčíme 9 minut, to, právě, to je dobrý. A vám pomalu bych to nedalo říct, tak čtvrtinu hotovou. Asi stěny. Jo, ty jo. Takže možná ještě dneska stihneme aj tu zadní. Když to nevím, to možná bude až příští díl, ta zadní stěna. Nebo já možná udělám strom, já nebudu dělat kytku, a možná udělám strom. To není špatný nápad. Takže co, pár stromů tady padlo na začátku, tak... Já koupím malskou na ně.
pak bychom ještě tak udělali střechu přes příštím díle, no. Hmm. Pak interiér, to je bylo tak jeden, dva díly, ne? Co myslíš? Možná jeden. Asi jeden. No? Když tohle bude za jeden. Ale asi to bude, ne? Co? Stavba katedrály hotová. No. Jo, bude, bude no. Tebe další a ukázka. Potom, a potom to vám ještě říkat nebudem, co bude za projekt, ale myslím, že ty to víš, Goro. Zkus nějak naznačit. Jo, už asi vím, už asi vím. Myslíš to, jak jsme, se to velký, bavili, ne? To velký, co je v tom, ve Francii. Počkej. Jo, ty myslíš tohleto, tak to myslím je oba dva něco jiného. Já myslím, že myslíš to, jak jsme se o tom bavili, že Kota chce speciální. No a teď nevím, která. A Kota, asi já musím dělat takový tajnosti, myslel jsem moc, že budeme dělat. Tak to řekni, no. A jak já myslím, že budeme příště dělat moc, že chtěl dělat ten live stream. Jo, aha, ale já myslím jako díl, že jo. Já ten live stream nepočítám jakoby. Tak ale když se bude počítat do projektu? Ježišmarja, mě se to vyplo. Co se ti vyplo? Nahrávání. A máš to registrovaný? Ne, mě se to z nějakého důvodu stoplo, no a... No a kolik máš natočeno? Kolik jsem je natočil? Počkej. 11 minut, tak já to teď narouznu. OK. Jo, a já teď narávám znova, aha, tak čože tady že čus lidi. Počkáš, jak to teda je? No teď jedu znova. Počkej, ježiš, mě to padá to natáčení, co to je? Asi, to proč padá? Teď už to tady sedí. Mám 11 minut. Tady tak natáčej dál a... Tak zkusím to zapnout. Ale teď už to jede, tak snad... Ne, já z toho prostě vyjedu a ono to... Co to je za bug? Nevím. A ono se to nějak divně bluglo. Teda bluglo, buglo. Nevím. Zkusíme to znova. What the fuck? Nevím. Ale tak prostě zkus nějak natáčet a... Akorát, že teda tady to bude docela zmatečně, že? Nevím, jestli nám potom budu dávat tvůj pohled od toho videa. Koukám, tam máš ty nějaký problémy, tak já nevím. To je jedno. A máš ještě místo na disku? Mám, ale bugu... Ty vole, co s tím je? A kolik máš ještě místa? Ježiš, já to musím ukončit. Hele, natáčej dál, to zkusím nějak vyřešit. Jeď dál normálně, já to nějak vyřeším. OK. Sorry za menší komplikaci, asi neuvidíte úplně pohled, jak byste měli, ale... Tak. Já to potom spojím. Mám. Už jedeš? No, skoro. Jak skoro? Co je skoro? Ještě ne úplně. To. Tak tam nic mezi tím není, tam prostě buď to točíš nebo netočíš. Tak hele. Už? Už jedu. Dobrý, už je to v pohodě. To se omlouvám svým fanouškům za komplikaci, se to škublo.
vlastně Ugora se omlouvám. Je to jedno, já jsem to ještě tak prostě přerušil ten tvůj pohled a teďka se zase zapnu. A? Já jsem prostě rozdělal na dvě části, již tak. Doufám, že se mi to teda povedlo. Tak. No, nevím. Tady se pojáš, myslíš, že to vypadá trošku jako strom? Jo. Aspoň malinko, jo. Tady máš okolo toho zase po... Tady tohle to tak, já tomu už tak prcnu taky. Tak. A dám den. OK. Tak to pořádně vidíme. Akorát tu zeď vzadu asi dneska nedokončíme. Tak to už tak třeba příštím díle. No. Tak a já mám další nápad, co vytvořit ze skla. A jo? Mhm. A co? Vidra. Proč vidra? Mě zrovna napadl. Tak. Vidr. Šup šup. A nějakého pěkného, aby nevypadalo jak... Jak nevím co. To ještě musím vymyslet. Okej. Okay. Tak, dobrý. Teďka. Tak já teď tady to budu mít za chvilku, tady to nad tím sklám tu stěnu. Jo, pěkně se vám to rýsle. Jo. Tři. Klapujte něco. Není takový ticho. Právě stavím vidra. A vypadá dobře. Jo? No, řekl bych, že jo. A hlavně, jestli se s tím ty spokojený. Jo, jo, docela. Tak. Tady teď vidrovi uděláme očajde. Tak, já mám stěnu nad tím dalším oknem, hotovou. OK. Teda jako je to hodně. A co už. A, ale dá se to. Jo. Tak. Konečně tu příjemně, ty. Jo, už přišla bouřka. No to ne, ale větráky to nějak zvládly tady o chladě. Co říkáš na to vidra? Káš? A ah, dobrý. Pás skoro živej. Živej bude, ale potom se vyval. Co? Vypadá, kdyby měl čepici nějakou. Já ale fakt se na to podívám z dálky. Lol. Vypadá, kdyby byl nějaký brnění, ty. Obrněnej vidr. No mu se říká stylovej obleček. Taky možná ještě budu dělat nějaký okno.
Než bude konec z toho. A chtěl bys ho postavit i na mý straně? Co to vydra? No. Já ti tak můžu kru. Zatím postavit tady tu stěnu a... Jo, tak já ho postavím. Taky. A teď dá zatím vyplnit těma stone brickama. Bude. Čas máme dobré, 21 minut. No, to je hodně dobrý. Dneska to v pohodě, teďka to v pohodě stihneme tady ty stěny. Já tady udělám menšího vidra, mini vidra. OK. Co ti tam tak bzučí? Nevím. To je takový bzukot, jo. Jak kdyby ti něco rušilo frekvenci. Mám dobrý. To. Signál. Tak nevím. Nebo těla to je zase nějaká osa? Ne. Jako mikrofon nebo co? No, mikrofon ti tak zručil. Jak jsi mluvil o tom menším vidrovi. Takový menší vidr. Asi dvakrát to bylo. Menší vidr. Nevím. No, tak to je jedno, tak teď už to není, tak to neřeš. Bylo fakt asi jenom dvakrát, tam prostě jak lehce zapsučil. A nevím, jestli to bude slyšet na videu vůbec. Tak nevím. YouTube má tu tendenci ty videa stišovat hrozně. Jo no, to si všiml. Třeba vždycky, když renderuju, tak tomu přidám ještě nějaký 1 nebo 2 decibely. No. Ale to bylo trošku slyšet. Decibely. On se bude ten vidr velký jako kráva. To je jednak tam nemusí být tak velký. No, jako to bude stačit. Pěkný, ne? Jo? Tak díky. Já si to ještě tak dodělám, tak jestli chceš, tak můžeš jít sem. Mhm, a tady bude další mob. Jaký? Výbušnej. Počkej, zase to tam máme. A jo, vlastně to bude stejný, 3x3 okna. Dobré. Dovolím si představit, že do Minecraftu přivedli fyziku. Co? Dovolím si představit, že do Minecraftu přidali fyziku. Nedovedu. Tady se tady půlka těch stále prospadla. What the fuck? A druhá půlka by byla na křivo. Hele, já v těch shaderech normálně vidím přes ty sklo průhledně vodu, že tam vidím, že jsou tam pod vodou mostouny. Tak asi nějakej vůk. Kde to vidíš? Tady, máš shadery? Ne, ale můžu se zapnout. A když se tady zapneš a koukneš z toho skla? Jaký máš? Ty zase tě posílal? Mhm. Koš. A jo, fakt, že jo? A vidíš. Aspoň vidět ten design, co tam je použitý. A co přes to, ale přes to bílý? To není takový, to přes to černý tady vidět. No. Tak, asi budu hrát se shaderama teďka za chvilku. Dneska se s nima ještě nehrát. Přece jenom když je mám, tak proč je nezapnout.
No. No vlastně ani v Archbiomes to nešlo, jsme tam byli v podzemí. Tak. A teď postavíme takzvanou Cripple hlavu. Myslím Creepera. Jasně no, tak to chopil. Tak jo, takže tady to budeme. A to dneska stihneme, 620 minut natočeno, což je v pohodě. Co říkáš na to Creepera? Vydrž? Váš? Jo, dobrý. Krát, že mě možná přijde, že má k tomu tělo docela velkou hlavu. No, ale... Já nejsem žádný stavěč. Tak v pohodě. Že no, a za chvilku bude, pak to projde ještě jednou a já spolu s tím budu mít hotovo. Tak. Jak to vypadá na mapě? Tak, tam se asi moc nezměnilo. Akorát tady diamantová střecha. No. A to už jsme měli od minulého dílu. Já ještě trochu zvětšil dneska. Dneska? No. Počkej, kdy? Teď jsme kaši točili, až jsme dělali ty stěny. No, ale já když si stavil stěnu, jsem stihl ještě udělat trochu střechy. Aha. A nebo je snad celá diamantová, ne? No zatím podle těch obrázků tam to vypoužil. Tak já dělal celou diamantovou, dělal jsem někdy diamantovou střechu na katedrále. No celou ne, jako. Já bych to takhle už nechal, zase bych to chtěl diamantovou nepřeváněho, ne? No. Asi jo. Tak. A jak když to tady moc nezničí ten rast té krajiny? Zapáš tady ty stavby jsou většinou z toho stejného materiálu, když najednou by tady byla diamantová střecha. Tak já to mám hotový. No. Svoji stěnu. Tak já. Se říká okno. Tak. OK. Nebo ještě možná udělat ještě něco podobně na druhé straně, tak jako jiné okna. Aha, tak tam udělej červen na druhé straně třeba. Dobře, tak já si vezmu červenou. Natáčíme. A jak to je? Zatím natáčíme přes 20 minut, ne? 29 tam. No, já mám 20, no já mám 27, no ale... To nevadí. A ne. Kole, tady to musím trošku posunout, protože ty to máš o něco větší, tady to první okno, takže... Arra ta. A tady musím končit. Kvůli vidrovi. OK. Ta hlavně tady nesmí nikdo splavnout vidra. By bylo hodně špatný. Tak on se na bloky neutočí, utočí na mapy. Problém je, že ty mapy stojí na těch plocích, které už jsou postavený. No ale ta kráva třeba tady stojí na...
nahobitím domu, to by měl zekir po domu. No ještě. A tamhle jsou koníci, takže bychom měli po katedrále. Tak on je stejně tady za play písku, takže by se to ani nespawnul, mám za to. Bosové se spawnují v písku, to ale bugujou se. A když jdeš s písvultem na Ender Dragona, tak on se strašně buguje. A jo. Já hrozně jako. Co? Tak já takže... Už tak pomůžu dostat zase tu stěnu. Jo, tak jestli mě tady, tak prostě pomůžeš tady s tou stěnou. Tvoje ještě, to dneska stihneme. Už máš nějaký nápad, jak by mohla vypadat ta střecha potom? Trošku jo. Jo? A řekneš? No, v podobném stylu jako tohle, ale z jiným materiálu. A z jakýho? No, to nevím. To ještě vymyslíme do příště. Okay. Stejně příště ještě budeme dělat tu stěnu. Tu zadní. Zadní. Dobře. Tak. Já jsem koukal na Lennyho video. Na no. Jeho hlas. Jaký je hlas? No jako před nebo před půl rokem jako zněl ještě jako takový a teďka úplně jak dospělý. No tak to víš, puberta. Tak jo. No tady ještě dodělám ty skla. Ok. Ok, ty šmer, to máš to mluví. Konec druhýho. Co druhýho? No jako je okna velkýho, že je máš. Já mám pro mě tady to znamená po konec vidra. Tak. Je růžový. Bílé. Co? Ale koukal jsem na tvůj skin. What? Na tvůj skin jsem koukal. A proč? Mám jeden nápad na tvůj skin. Nebo spíš na tvojí headku. 2, 3, 4. A já jsem si nic neřekl, já nechci nic takovýho. Já chci dát sochu. Já nebudu stavět sochu. Tak co s tím budeš dělat? No headku ti budu jel. A proč? No aby to nebylo prázdný. To místo. Nevím. Proč zrovna já? Zajímavý. Já se nerad fotím, ale když mi tady bude představovat, jak vypadám, ne? Ty se nerad fotíš? Jo. Ha, ale webku máš na YouTube. Pem. I když já se také nefotím jako zrovna nejradši, abych ale jako to je moje prostě, to si já si to můžu určovat, ale prostě jako když někdo chce fotit, jak se tak mi to líbí, protože jako já nevím, co potom s tou fotkou bude dělat. No k čemu je moje fotka? Nevím, na památku. Jo, já to jako umírám, aby mě musel mít někdo na památku, nebo co? Ne, to ne. Tak. Proč? Ale asi jako kamarádství, že tě chce nějaká, nevím, kamarád nebo kamarádka. Jak to říct? Třeba do albumu. Album. To ještě dneska nějak používá. Asi jo, no ale digitální myslím.
Já si říkám. Já nevím, jestli se to ještě vůbec prodává. Jo, ještě jo. A možná pro pamětníky. No. Já teda do albumu dám celkový pamětník, takže... Tak já... Dám zase den. Tady to vidíme krásně. Točíš pořád? Jo. To je dobře. Nevím, co to předtím bylo. Máký bůk. 6:15 už bude, takže to krásně stihneme. No. No a tlačíme přes 20 min. A 6:30, takže. No. Tak. No je to. A to... Teď ještě. Teďka si postav svoji. No, to musím na druhé straně. Ještě jich postav Zekirova, ale já nevím jeho skin teďka. Já se ho matně vybavuju, ale... Postav svoji. Tak když se na to pojď nepodíval, ale ty jo. On, ale můj bude trochu těžší. Ježišmarja, vypadá jak mafián. Ale koukej na to, takže... No, 2, 3, 4, 5, 7, 8, raz, 2, raz, 2, raz, 2, raz, 2, raz, 2. Růžová. To? To víc počítat neumíš? Je furt jenom raz, 2, raz, 2. Ne, ale já jsem zvyklý z tělocvikuji. Tělocvik. Kurňa. A další blbost. No. Když na tělách docela chodím rád, no. Teďka oprázdně na něj nechodím. Co tě nedělím? Já jsem na tělocviku měl rád jednu věc. Chceš vědět takovou? Nevím. Když skončil. No. No tak jo. Ty jsi byl brzo udejchanej, viď? Ne. Ale nenáviděl jsem to jako. Protože jako my jsme měli těla vždycky ráno. Od 8. A jak jsme do 5 seděli v těch propocených věcech. Ve třídě. Aha, no tak to my nesedíme. To my chodíme až na poslední hodinu. Tak to buď rád. To mi ještě potom krásných ještě tam dalších 7 hodin pěkně. Tom. Fuj ty vole, ublejt. Jo, jako tělák byl dobrý. To už chápu, že jsi ho nemusel. Ká? Máš nějaký malý? Nemám, já mám ty vlasy velký. Okej. Okay. Já to zase jdu podívat. Hnědý? Já proč mám hnědý vlasy? Ty jsi takhle namaloval? No, asi jo. Tak, je. Ale hele, to bude nádhera normálně. Paráda. Jo, jako hustý. Tak ještě tady to. Něco se možná žene, začínají být takový ty šmouhy. Už není úplně jasno. No. Ale má pršet až zítra odpoledne. To ty nově umřu tím bedrem, kámo. A je prostě 35. No to je šílen. Ty vole, to je hetka. To je hetka, tomu říkám hetka století. To jsou naše dvě hetky, ty vole. A musí to být rovna růžový? Tam není jiná barva. Jaká kvá bílá, nebo něco takovýho? No bílá je sočí, že jo? Jako jestli chceš být filo, ale... Aspoň takovou nějakou?
Já nevím, ukáž. Vypadá tady ta. Co to? Když to chcíplá barva, ne? Jako to má být růžovej? Já jsem taky růžovej. Nevím. Mohli by přidat tělovku, no. No nic, tak 40 minut, tak to asi pomaličku končíme, ne? Jo, tak tady to zapíchneme takhle u toho, aby tam byly vidět ty naše, jo, udělám tu náhledovku. Tak pojď tak ke mně. Takhle tady jde krásně celý. Ježiš, proč si... Musím přelít. Šup. Ne, to jsem zase moc nateplenej na tebe. Já se taky udělám, takže F2, tak mám. Tak to je nádherná náhledovka. Můžem? Mhm, tak to zapíchni. Tak jo, jak my to tam pro dnešek ukončíme. Děkuji vám za skinky, ufám, se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte odnadit. Tady se vašeho oncení přečteme, no. Ufám, se vám líbí tady to. Pokud jste měli nějaký nápad, co použít na tu těhou barvu místo tý růžový, že to se mi tam fakt nelíbí. Tak se, tak určitě neváhejte napsat, no a... No. Tak bys to neskrenul tenhle díl. Vymyslel jsem barvu. Moment. To se schválně mrknu. Budem oranžový. Oranžový bychom mohli být. Asi začnu točit s webkou. No radši to necháme růžový, ale necháme to na lidech, jestli napíšu. No takže teda říkám, pokud mám to nějaký jiný náprok, tak nebojte se napsat a... Zase někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Čau.